Zdravím u dnešního videa. Dnes si představíme ten krásný model, který je McLaren Senna GTR a označení katalogové má 42123. Tenhle set se vyráběl od roku 2021, nebo respektive byl uveden. V dnešní době už je vyřazený teda, bohužel, ale i tak nezoufejte, dá se stále sehnat. Tak řekneme si k tomu nějaký základní věci, než se na ně podíváme zblízka. Set je po postavení dlouhý nějakých 32 cm, nějakých 12 cm je široký, takhle, aby to bylo lépe vidět, a vysoký je 9 cm. Skládá se z 830 kostiček, které jsou převážně černé a modré barvy, je to ikonická barva a ano, je to Senna podle toho slavného automobilového, nebo respektive závodníka Formule 1. A je to úžasný model, krásný, má to velký 8válcový motor, V8, otvírací takhle z dveře, kdy se vlastně otvírají jenom pouze tyto dveře, opět klasické zatáčení, jako jsme zvyklí. A tenhle ten model, já ho mám už nějakou dobu, stavil jsem ho kdysi, ještě předtím, než jsem streamoval. A co se týče ceny, pohybuje se mezi 1400 korunami až 2000 korunami, samozřejmě na sekundárním trhu. Na normálním trhu, jakoby Lego, už ho neseženete. Tak, ukážeme si model trošičku zblízka. Takhle vám ukážu lepší detaily, které pak můžete vidět vlastně. Zatáčení funguje vlastně na střeše, což já strašně nemám rád na těch střechách, protože to tak jako trošičku kazí ten model takový, jaký je. Tak, otvírání dveří je klasicky takhle nahoru. Zde vidíte lépe i dovnitř do kokpitu, nebo respektive dovnitř do auta. Bohužel u tohle vozidla je jenom tohle, co se týče jakoby otvírání dveří. Žádný jiný technický zázrak zde bohužel nečekejte. Motor, tak to ukážeme ze spoda. Motor zde vidět taky není, ani zatáčení. Je tu vlastně udělaný ten diferenciál klasický, kde se točí jenom jedna strana a potom teprve se nám tady pohybuje vlastně motor, který je trošičku, takhle vám to přiblížím, když budeme točit tím kolem, tak jinak to moc právě vidět není, bohužel, což je škoda. A takhle vlastně celý model, vlastně to máme zadní část toho modelu a bok. No, uvidíme, jestli se vám bude líbit nové podání, detailní ukázky modelu. Napadlo mě, že bych to mohl dělat takhle. No, model trvá postavit nějakou 4 hodinky, dá se to velmi rychle. Je tu dost samozřejmě samolepek, jak vidíte, i když teda blatníky jsou tyhle ty přední, tak jsou tištěný, což je velmi příjemné. A za mě ten model je opravdu ikonický, krásný a do sbírky ho určitě každému doporučuji, kdo má rád McLareny nebo kdo je příznivcem Senny přímo jako takového. No, co bych ještě vám k tomu mohl říct, že vlastně jedná se o závodní vlastně vůz, není to vlastně jakoby udělaný osobák, nebo respektive je to jenom pouze na závody, není dělaný do civilu. A těším se na vás na další určitě video. A ještě jednou připomínám, že na starším videu, kde je vlastně Kawasaki Ninja, tak je taky soutěž, tak se nezapomeňte připojit, a aby jsme mohli ještě pak jakoby dělat další soutěže. A toť asi bude dnes vše. Všem vám moc děkuju, že jste se podívali na video a zase někdy příště. Ahoj.